Vážení přátelé, dámy a pánové, píše se rok 2023 a my jsme tady zpět v roce 2023. Dneska je, záleží na tom, kdy to posloucháte, ale tenhle podcast vychází v pátek 6. ledna 2023, což je přesně týden před datem pátkem 13. ledna, což je první den prvního kola třetí přímé prezidentské volby. Takže naše téma musí být, myslím, jasné. A my když jsme s kolegou Dobrovským přemýšleli, o čem by to tak mohlo být, jako v uším pojetí, tak nás napadla jedna taková otázka. Proč se vlastně kníže Schwarzenberg nestal před deseti lety prvním přímo zvoleným českým prezidentem? A my dnes na to máme skvělé hosty, kteří tomu byli velmi blízko. Ano. A my s nimi budeme mluvit, přidáme vlastní kopu vzpomínek a dat a informací a doufáme, že vás to bude vadit, protože já jsem si skoro že to bude jeden z nejlepších dílů, který jsme vám nabídli. Pojďme na to, já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský. Tak abych představil ty naše hosty, protože my tu máme Davida Gajdečku a Martina Voňku, kteří byli důležitými představiteli toho volebního štábu Karla Schwarzenberka, a k ním ještě patří taky Martin Kotas a taky Marek Pražák a Marek Vocel, kteří byli součástí toho nejužšího, nejužšího vlastně vedení té kampaně Karla Schwarzenberka. Je to tak, kluci? Je to tak, ano. Vlastně celá, celá mlínská kavárna no, to bylo. No, podle toho týmu se potom Miloš Zeman rozhodl, že označí celou tu skupinu sociální za pražskou kavárnu. To pravda. To není pravda, to je legenda. Poprvé o pražské kavárně z dohledatelných zdrojů mluvil už Petr Nečas v roce 2006. Teď si mě vyrazil dech. Já vím. Petr Nečas měl určitě na mysli úplně jinou pražskou ne, ne, kavárnu, než, ne, měl mysli přesně než, tu. než mlínskou kavárnu na Kampě, kde se vlastně ten volební tým Karla Švarcemika zrekrutoval. A taky to byl první okamžik, kdy mě Karol Švarcemerk pozval na kafe tam, přímo do té mlínské kavárny a, a zeptal se mě, zdali bych s ním šel do kampaně, kdyby chtěl kandidovat na prezidenta. A já jsem mu tam říkal, Karle, ale vy byste byl skvělý prezident, ale možná ten nejhorší možný kandidát. Teď vám vyčtou úplně všechno, že mluvíte nesrozumitelně, že jste vlastně Němec nebo Rakušan, že jste aristokrat. To všechno je vlastně pro ten český plebejský národ trochu kontradiktorní. A mně se zdá, že to jako je marná mise. A on říkal, jo, to já si myslím taky. Já to vlastně ani vyhrát nechci. Což by mě teda zajímalo, to bude hnedka otázka na hosty. My jsme to jako novináři byli jako takový vlastně důstojní rozloučení Karla Schwarzenberga s nejvyšší politikou. Respektive on samozřejmě v tom roce 2010-2011 byl jako hvězdou, která šokovala při volbách sněmovních 2010 udělali asi těch 16,5% to 09. On pak byl jako velmi populární politik. Takže jako jeho kandidatura byla celku logická. Nicméně jako už v tom roce 2011, kdy ta vláda se začínala tak jako potácet, tak nám to přišlo jako takový jako důstojný zakončení té dlouhé kariéry ve veřejné službě. Mně no, to, mě by to ten... taky tak přišlo. No, já jasně, jsem, a já, já prvn... jsem měl ten samý dojem z toho. Já a celou vlastně... dobu jsme to vlastně nebyli vážně. Já si pamatuju, když nám volali ze štábu to, eh, někdy v létě 2012, jestli by hospodářský noviny nechtěli udělat s Karlem Schwarzenbergem v Rakousku, tam nějakým tom jeho hnízdě nad Innsbruckem, říkám to správně, nebo tam někde u to je? Jo, jo, je to dole. No. No. To, to, je od Innsbrucku trošku vzdálenější. Já se omlouvám už. Tak to že jsme za to tvářit, jestli se to vlastně jako vyplatí do toho, jakou tak daleko je, protože jako nikdo moc nečekal, že on by mohl hrát důležitou roli. A to se asi, pánové, teda chci zeptat vás, když vás jako najímal, když vás oslovil ke spolupráci, tak jaká byla ta, jaká, jaký bylo to zadání? Jako, uh, nemůžeme vyhrát, tak co tam vlastně budeme dělat? Nebo tak, jak to říkal Honza? Nás, David, nás, nás tehdy oslovil, pozval nás na snídaní. Měli jsme sebou dobrou radu Honzi Dobrovskýho, aby jsme, až nám nabídne, že nám uvaří čaj, aby jsme to odmítli, protože on nám ho skutečně uvaří a bude se tomu pečlivě věnovat a ztratíme dlouhej čas schůzky. No my jsme si nedovolili to odmítnout, takže jsme skutečně počkali, až nám Karel uvařil čaj, A on nám to oznámil, že by chtěl kandidovat na prezidenta. To bylo na dřelí, bylo to u něj doma v centru Prahy. Já, já, já. A on si, že on nemyslí si, že by vyhrál, jakoby že to nemyslí, ale že by, že by si troufl ještě něco říct, a že to může být dobrá příležitost. no. Byli jsme zaskočeni, stáli jsme před tou budovou po té schůzce a říkali jsme si, tak jako nelíbí se nám jedna věc, že to nechce vyhrát. To člověk nedělá věci jen tak, jako že to a druhá, jak tohle třeba jako odmítnout, že Karl Schwarzenberg vás často nevolá, že by chtěl kandidovat na prezidenta, že by si vás chtěl zít do, do, týmu. Tak a s tím jsme se pak tady s Martinem, s Markem a s dalším Martinem potkali a radili jsme se, co a jak a vrátili jsme se za ním a řekli jsme mu, že my do toho nepůjdeme, pokud on to nebude chtít vyhrát. No a on mi to říkal. A on přišel a říkal, oni to nevemou, když to nebudu chtít vyhrát. A já jsem říkal, tak jim to slibte, to je přece jedno. Takže My jsme si má že jsme ho přesvědčili. On má pak kluci volám, ne? <laughs> <laughs> že jo. A jak na vás přišel? Jako, nebo jak vám řekl, že chce právě vás? Protože přece jenom jako kníže Schwarzenberg v tu dobu místo předseda vlády za, za zády s tehdy jako docela silnou a bohatou politickou stranou on taky jako není úplný, že jo, nuzák, tak jako by si možná mohl jako najmout téměř, koho by chtěl a jak přišel na vás? My jsme měli občanskou, společenskou takovou organizaci Opona. Organizovali jsme 20 let bez Opony akci, kde prošel znovu po 20 letech v celkem blbý atmosféře, kde se ta společnost tady hádala, jestli vlastně ta revoluce vůbec měla nějaký smysl hmm. a jestli ji někdo neukrad Tak jsme prošli s průvodem z, Národní tří, z Albertova na Národní třídu a jsme organizovali koncert, kde ještě tehdy vystoupil Václav Havel, Joan Baez, Monkey Business. A On nám řekl, takhle nám to bylo řečeno, ale nevím, jestli mu to neporadili jeho dobří přátelé, že nechce dělat s reklamními agenturami. protože si myslí, že udělají prostě takový ten job, prostě standardní a nebudou tomu věnovat moc péče, ale že chce někoho, kdo to občansky tady myslí, jakoby vážně, nebo kdo by tomu přidal tuhle hodnotu. Já jsem si říkal, kdy to prozradím, jo. Já jsem přišel s Markem Vocelem a. Potom z toho vznikla ta širší skupina. To už se potom vlastně na to nabalilo daleko větší množství lidí a udělali jsme nějakou poradu na dřevíči a, a přišly tam třeba Leoš Válka z DOXu. A vlastně spousta lidí, kteří měli uh, inteligentní, který měli nějakou představu o tom, jak takové věci dělat. Já upřímně řečeno nejsem produkční a ani marketer. já neumím dělat kampaně. Ale možná umím dávat dohromady lidi, no tak to vzniklo asi tímto způsobem. Tak přirozeně. Nicméně. Jako dlouhou dobu, při vší úctě k, k osobnosti knížete a, a k vaší práci, to vypadalo, že to prostě mise na 6%. Jo. Já ještě když jsem si šel lehnout do, do nemocnice, a mám jako život se mi dělí tady ta volba na před nemocnicí a po nemocnici. Jo. A já jsem ležel 14 dní v prosinci 2012 na, tady na Fantišku na, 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 na jednocení intenzivní péče, sembolí. bolí. A jako když jsem tam šel, tak jako vlastně kníže jako by neexistoval v těch průzkumech když jsem vylejzal, tak to bylo o něco lepší, ale ne o moc teda, jo. že vlastně byste museli dlouhou dobu si říkat, to nejde, jo. vždyť s ním nic jako nejde dosáhnout, udělat. Já jsem se dneska trochu jako díval ještě na ty čísla z té doby. Dokonce to bylo tak, že si my jsme tu kampaň jako rozjeli někdy začátkem září, jako což třeba z dnešního pohledu je dost, dost pozdě, jo. Jako, že, že ta kampaň prostě byla vlastně velmi krátká, rychlá intenzivní ale e, tam dokonce došlo k mírnému propadu těch preferencí. Jo. My když jsme začali, tak někde ve STEMu vyšel na 5,5 a a za měsíc byl na 4,7, čili to samozřejmě moc optimismu jako v tu chvíli nevlilo, dožil. Na druhou stranu, e, jako myslím, že nás to ani moc nevyděsilo, respektive to byl takový kalup, jakože jsme o tomhle tom letom neměli moc čas v tu chvíli přemýšlet, ale šli jsme dál, my jsme si tu strategii jako vytečili dost na, zač na začátku a a věřili jsme, že se to zlomí, no, ale samozřejmě tenhle ten nástup jako se snížením preferencí nebyl úplně optimistický. Tam byla klika v tom, že, že on jako minister vlády a jako předtím předseda TOP 09, jako někdo, kdo udělal taky významný výsledek ve volbách parlamentních, když za, začala TOP 09, tak měl velkou známost společenskou. To znamená, že nebylo třeba ho představovat. Přece jenom on se představil sám jako kancléř Václava Havla už, jako v době, kdy se vrátil z emigrace. A to byla výhoda pro to zahájení kampaně. A co vypadalo zpočátku jako nevýhoda, že byl ministr zahraničí, to znamená, byl pořád v Luftě. Jo, to se opakovala ta, ta situace ze začátku 90. let, kdy nastoupil Jiří Dinsbír na ministerstvo zahraničí a tenkrát mělo celé to ministerstvo heslo udržet kotelníka ve vzduchu. Protože Jirka se přesunul do, do toho Černínského paláce um, rovnou z kotelny, kde topil. A takže kotelník ve vzduchu znamenalo, furt někam lítá a my tady zatím uklidíme. A s Karlem Švarcemerkem to bylo podobné, že byl pořád v Luftě, takže vlastně v té kampani nebyl. Ze začátku se pracovalo s jeho figurou, která byla známá. Je to tak, Martine? Je to tak, no tak ta známo samozřejmě byla skoro si myslím nějaká 99% u, u, něj, ale i u dalších těch kandidátů, že ho stál tam proti tomu Zeman, Fischer a tak dále, čili jako hodně těch kandidátů vlastně oproti dnešku možná byli všichni docela, docela jako tenhle problém neměli, že by byli neznámí. Je to tak, na druhou stranu zase ta výhoda teď to bude znít loupě, ale jako my jsme měli hotový produkt, ten Karel Schwarzenberg nebyl jako, nebyl, nebyla jako prázdná nádoba, kterou bychom naplňovali marketingem, my jsme museli vzít ten hotový produkt a tím marketingem ho prodávat tak, jak je, takže to zase zkrátilo třeba tu dobu, jako která k tomu byla potřeba. Samozřejmě, že v té kampani byl výrazně méně na začátku než asi konkurenti, kteří na to měli čas, ale, ale zase bych byl nerad, aby to vyznělo takže v ní vůbec nebyl. To... Ne, to je pěkná myšlenka vlastně na to, jak, jak to bývá docela často v těch politických kampaních, že, že ten kandidát se vytvoří teprve, že jeho osobnost není hotová pro ten marketing, že se nejdřív řekne, co vlastně, koho by měl oslovit a jak by u toho měl vypadat, co by měl říkat. A u Karla Schwarzenberga to bylo naprosto zbytečný, protože on říkal stejně jenom to, co chtěl říct. A vypadal tak, jak vypadal. To znamená, oslovoval nějakou, nějaký segment společnosti, Nebylo možné to stejně změnit. On není přece typ člověka, který by dokázal reagovat na radu, tohle neříkej, protože si odradíš nějakou voličskou skupinu. To jsme párkrát zkusili <laughs> a musím říct, že bych to nikomu úplně nepřál to zažít, tu reakci, jako, ale to je samozřejmě zase ta druhá stránka té mince, že, že teda není úplně jednoduchý to ukočírovat. No, jako co jste vlastně prodávali? Jo, jako... možná jakoby ještě, co jsme prodávali, my jsme ty první tři měsíce, to je září, jen listopad, nevedli kampaň, Volte Karla Schwarzenberka, ale vedli jsme kampaň, kde jsme odstraňovali handicapy, které tady padly na začátku, ale bylo jich spousta, nejenom to, že žil dlouho v zahraničí, ale bohatý člověk, člen vlády, která nebyla úplně, ta popularita byla docela jako by nízká, Takže to jsme se všeho potřebovali zbavit, aby ty lidi o ně mohli uvažovat, takže jsme organizovali různý setkání s takovými jakoby lidma, který ho mohli podpořit a ty na to setkání přicházeli, to nemá šanci, to vůbec jako si neumě představit a máme svý jiný favority, ale když s ním osobně promluvili, tak ten názor změnili, protože zjistili, že to právě není prázdná nádoba. Jasně, ale to nebyly jako ty masy voličů, které byste potřebovali. Že? Já jsem, já, možná se shodneme, se na to vzpomenete, že tak jako v tom září, výnu, listopadu to vypadalo, že druhý kolo je prostě ložený, že to je Fischer proti Zemanovi a že neexistuje síla, která by tím jako dokázala pohnout vůbec. Jaká byla vaše úvaha, že se tím dá pohnout? <laughs> no, uh, možná to byla trochu jako naivita nebo nadšení. Teda zase nutno říct, že tak i ten úvod, že jsme řekli, že potřebujeme, aby ten kandidát chtěl vyhrát, tak jako zpětně, když se na to dneska člověk podívá, tak to taky byla jako jako ono nám bylo o 10 let mý, takže jsme byli, byli takový nadšený. To je jedna věc, ale je pravda, že v tu dobu, já si dokonce myslím, že vedl Fisher teda před Zemanem, no, jako v těch to. preferencích, jako, ale to nějakým rozdílem typu 25 versus třeba 17 nebo něco takového. Takže to od těch našich 4,5 bylo docela zdálený ta meta, ale asi jsme cítili, že větší šance je jakoby samozřejmě přeskočit pana Fischera než Zemana. To si myslím, že tak bylo. A vy jste věřili tomu, že ty preference tomu Honzovi Fisherovi přidávají, jo? Že, že to vlastně nemusí být realita. To jste tušili, měli jste tam myslím, Myslím, že tam byla zatím taková ta úvaha, jakože v vozovkách, když sedíte v hospodě s kamarádama, tak říct, že volíte Fischera, není něco, kde byste se musel hned pohádat, když to u Zemana a Schwarzenberga jako to jde do tvrdých. Jo? Čili když dělá někdo průzkum takhle dlouho před tak si myslím, že dost často ty lidi volejí tu variantu, kde to není úplně konfrontační. Jo? Že to není ještě to vnitřní rozhodnutí, ale je to prostě odpověď na nějakou otázku. Jaké je moto vaší prezidentské kampaně? Transparentnost. Transparentnost všeho, co dělám já. Občanská společnost. Zvýšení politické kultury v této zemi. Já si pamatuju, že jako my jistý problém, který ten Fischer může mít, Došel při jeho tiskovce někdy v létě 2012. Já jsem si dlouho myslel, že on to vyhraje. Tak jako, že ta doba byla prostě, jako, opravdu hysterická, jako, ne, ne, pesimistická, jestli si na to pamatujete, že se furt jenom škrtalo, nebylo jasný, jak, jaký daně se budou platit od novýho roku ještě, většinou 25. prosince. A že ten který tak jako tu zem proved tou krizí roku 2009 -10, prostě přijde se zase usně a bude hotovo. Jo. A on byl a, velmi sympatický, jako lidi já myslím, rádi. Já si, myslím, že on to jako udělal dobře, vlastně to vládní angažmá. Ale potom jsem viděli jeho tiskovku, kde, kde, jsem byl úplně šokovaný, protože on se začal chovat jako Jan Fischer. Jo. A jak si tak jako člověk představí, jako při vší úctě k němu, myslím politicky, já teď ne, ne, nehodnotím jeho osobnost. A já jsem k tomu tehdy dával titulek do, hospodáře hospodářek prodavač plastů, jo. že to vlastně bylo hrozně, ne, jako tam nebylo nic uvěřitelného, absolutně. Jo. To byly jako pár naučených frází, který mu asi řekli, takhle by měl vystupovat budoucí prezident. Ale bylo to úplně plochý. Jo, jako úplně, úplně hrozný. Ten výkon. No, a to já nevím, jestli bylo tou osobností, anebo jestli to bylo tou kampaní, kterou tenkrát jako spin doktor dělal Jan Novák, dnešní šéf bezpečnostního odboru kanceláře prezidenta republiky, který Stál za jenem Fischerem už jako ředitel toho úřadu vlády. Jo. Myslím, že to je důležitá figura, která mimochodem začínala na Pražském hradě u Václava Havla spolu s dalším mladým nadějným úředníkem, který se jmenoval Marek Dalík. Tak tihle dva začínali v té kanceláři u Václava Havla, aniž by, aniž by o nich Václav Havel něco tušil, myslím si, ale jejich kariéra začala tam a. A Janovák opravdu s takovou jako pečlivostí dokázal najít cestu k, rodině Fischerovic, až myslím, že vzbudil obrovskou důvěru v sebe sama a že oni jako zcela podlehli tomu jeho vidění světa. A zdá se mi, že Honza sám je velmi autentický člověk a že mu tahle volba právě neprospěla. No dobře, vrátíme se ale teda jako k jeho knižecí jasnosti, k jeho štábu. Kdybyste začali věřit, že by to mohlo mít smysl a že byste se z těch 4,5 nebo 6 mohli jako vyhrabat někam vejš. Kdy vám to třeba začaly ukazovat poprvé data? No myslím, že jako data, to dlouho neukazovali, jako, ale víru já si myslím, že jsme měli někdy od půlky jako listopadu, jo? Že, že když se jako odbavili, odbavili ten ten jako absolutní odpor nebo to, to jako e, nepřipouštění vůbec toho, že to je možný, tak si myslím, že pro nás se to lámalo někde už jako říjen půlka listopadu. Tam se ty a, čísla a vznamená. cítili jsme jakoby tu cestu, spíš bych řekl, jako než by to ukazovaly ty čísla, ale cítili jsme tu cestu najednou, jako protože my jsme měli hotovou tu strategii, prostě věděli jsme, co s tím chceme udělat, byl to takový trochu risk, jako věděli jsme, co přes Vánoci, věděli jsme, co po Vánocích, šli jsme za tím. A to myslím, že jako osobně vnitřně byl ten moment, kdy my jsme tomu věřili. Upřímně řečeno zase jako věřili jsme si, řekl bych, 100% na třetí místo a o tom postupu do druhého kola to samozřejmě pak jako narostlo až, až... Ale pravda je, že ten Fisher dělal spoustu chyb. A ty posilovali tu, tu možnost nebo tu víru v to, že by to mohlo, mohlo se stát. Jakoby. To ale nebylo byli... jenom ta tiskovka z léta. On, já už si na všechny nevzpomenu, ale byla taková ta nacvičená debata se Zemanem na primě, kde byli ty leskávači zaplacený. Že jo? On tam měl nějaký lidi, kteří byli zaplacený za to, aby mu tleskali. A tyhle chyby se pak jako opakovaly a dostávaly se do médií, čili jakoby bylo cítit, že on může oslabit docela výrazně. Ale zase rostly preference jiným. Třeba Jirka Dinsbír měl překvapivě velkou podporu nakonec. Jo. To vlastně zase mohlo, mohlo, ubírat i vám. Ale lidi, myslím, hrozně zajímá to, co je za tou scénou. Jak se to vlastně dělá. Jo? Když máte ten hotový produkt, když tomu tak hnusně řekneme, máte osobnost, která je hotová a ze kterou vlastně není potřeba nic vymýšlet, ale musíte ji nějakým způsobem uvést do toho veřejného prostoru. Vy jste tenkrát použili spoustu takových kombinací, které mě přišly, že jsou částečně trochu náhoda a částečně jako výsledek kreativity, že jste nepřemýšleli o nějaký seznamovací kampani, ale že jste do toho vnesli for. Jak to, Davide, jak, jsi, jak jsi to tenkrát ty měl v hlavě? No, tak nějak společně jsme často jako by seděli, čili byla to kolektivní činnost, nebylo to tak, že by tu někdo vedl úplně prostě sám a rozhodl to, jak to bude. My jsme do toho zapojili i lidi z různých vlastně agentů, což možná Karel si na začátku nepřál, ale chodil nám radit třeba Oto Klempíř, bych s Evženem Hartem jsme se radili, s Terezou Svěrákovou a přiznám se, že jsme si nevzali ty celky od nich, ale nějaký rady jako jsme do toho zakomponovali a pak v nějaký moment, když ty preference nerostly, tak jsme měli dohodu s Davidem Černým, že přinese nějaký motiv. David se s Karlem Schwarzenberkem znal z minulých kampaní, prostě byli si přátelští a byla tam velká důvěra. My jsme věděli, že ten David přinese něco, co bude trošku extrémnějšího a David řekl, že se mu do toho trochu nechce, jakoby, ale že vidí tu situaci negativně. Říkal, tady je úplná deka, jako to buď musí rozčísnout něco, prostě, co bude trošku jako švihlýho nebo, nebo něco jako extrémnější a že jeden nápad má. Přines nám ho na štáb. Bylo vidět, že i David byl trochu nervózní, jako že nese něco, co asi jakoby, neprojde a ukázal nám toho číro. Hele, co to znamenalo? Co vlastně jako znamenalo teďka po deseti letech lidí, kteří si to nepamatují, nebo ke jim se to už jako vykoutilo z hlavy? Co znamenalo číro na hlavě 75-letýho aristokrata a ministra zahraničních věcí? Důležitá otázka. Tehdy komentátoři psali, že je to jasná orientace na mladý. Jo, myslím, že často analyzují analytici, ale my sami taky věci který jsou nějak přirozený a úplnou náhodou. Jako pro mě, já teď nevím, teda možná mě David opraví, jo, ale já jsem zatím, samozřejmě ta segmentace tam byla, to zacílení, jo, ale to vlastně přišlo až posléze, ale. Já jsem zatím viděl dát trochu těm lidem najevo, že mají mít odvahu udělat něco pankáčského, což znamenalo začít říkat, budu volit Karla. Jo? Že to úplně nutně neznamenalo jenom mladí lidi, ale vlastně těm lidem ukázat, že se nemusí bát jako v té volbě udělat něco atypického. Jako to, to, jsem zatím třeba cítil já začírem. A tak je to, že ten, že ten člověk není v té době 75 letý zaprděnej stařec. Jasně. Já myslím, že ta společnost procházela někde od 80. z takový absolutní konformity, prostě přes růžový saka a přes opoziční smlouvu, takovou jako situací, že je dobrý prostě držet basu krok, prostě s někým mít jako nějaké dohody, které jsou výhodné a ten Karel se takhle nechoval. Čili i to jako demonstroval nějakou situaci, že vstupuje do té volby kandidát, který je trošku jiný než někdo, kdo má takový ty dohody s těma ostatníma podporovatelema a už hotový. No, ono asi hodně zajímavé je říci, jak ta kampaň vypadá v tom štábu. Když od rána do večera vlastně zvoní telefony, dostáváte spoustu informací taky o tom, jaký aktivity mají ty ostatní kandidáti. Musíte se k tomu nějak přizpůsobovat. Víte něco o tom, kdo něco řekl do médií, jestli je na to potřeba reagovat, někdo někoho napadá. Vidíte, jak se ty jednotliví kandidáti mezi sebou vymezují. Jestli na tohle může vzniknout nějaká strategie, protože ono to je tolik. A tak to zavalí celý ten štáb. No, jako musím říct, že taky, když dneska člověk někde říká pracuji 12-16 hodin denně, tak myslím, že my od téhle doby víme, že to většinou není pravda. Jako, protože tehdy jsme těch 16, jako, myslím, že opravdu od toho září až do toho konce ledna nebo do konce toho druhého kola, pracovali, to je jedna věc, jakože že to opravdu byl, jako bych řekl, za třeba celou mojí nějakou kariéru nebo život jako nejtěžší, teda půl rok, jako, který jsme kdy pracovně absolvovali. Bylo strašně důležité, že se na začátku vlastně podařilo udělat uh, nějakou strukturu, právě to, co zmiňuješ, jakože že do toho štábu se valí z šílených, jako, a ještě to přibývá, samozřejmě to roste, že na tom začátku, když tomu nikdo nevěřil, tak tolik zájmu nebylo, ale postupně se do toho valí jako spousta nápadů, informací, těch vnějších vlivů, ať, ať to jsou nějaké rozhovory, posléze a taky útoky a tedy a vlastně bez té struktury, což třeba Mára Vocel jako do, hrozně dobře postavil, že nám to pak jako protejkalo nějakou strukturou. Vlastně to byla taková firma, která se vystavila jako během pár dnů. Ale ten denní provoz toho štábu opravdu byl jako od sedmi od rána, mnohdy do půlnoci, prostě plus minus. My jsme pak měli ještě nějaký kreativní porady a do toho vstupovalo to, že ten Karel byl jako hodně pryč. Takže třeba za náma jezdil, tak aby jsme se schvalovali věci, tak jezdil, když přilít někde na růzení v 10-11 večer, tak jezdil na půlnoc, na jednu hodinu ráno prostě do štábu a my jsme ještě dojížděli různé nějaký strategie, které jako zase je nutno říct, proto jsem i říkal, že v té kampani byl protože prostě bych řekl, že většina těch věcí opravdu prošla jeho rukama nebo jeho s nějakým schválením, jako stvrzením. No, aby s tím byl zajedno, a aby se nevytvářela no, nějaká jsme komunikace, jako, myslím, že která by byla zase, mimo jeho zoulas. Jako, když my jsme říkali, že jsme si tady v úzovkách dali nějakou podmínku, že má chtít vyhrát, tak jeho podmínka zase byla, že nepůjde prostě nic ven, jako s čím on by nebyl stotožněný, že to, to, bylo dost jako zásadní. No, ale stává se často, že komentátoři, když vidějí tu kampaň a popisují ji, tak říkají, tohle se tomu štábu Tohle se to, tomu týmu moc nepovedlo, protože zrovna asi to nebyl správný výkon, nebyl to dobrý nápad. Jo. A já vlastně si neuvědomují, že ten, že ten tým, který na tom pracuje, často vlastně mu to utíká mezi prsty, že toho je tolik, že se ty věci dějí dělou, dělou trošku automaticky. Některé věci jsou naplánované, ale strašná spousta ne. Jo. Co, Davide, napadne tě něco, co bylo něco takového, co vám úplně uteklo mezi prsty? No my jsme měli dobrý fail na nás, jako vytvořil někdo nějaký tlak, že Ondřej Vetchý natočil docela státotvorný podporovatelský video a že by si ho přál rozeslat lidem prostě, jakoby, že pojďme to udělat. No, tak my jsme vymysleli, že to na nějakou, dat my jsme měli nějakou databázi prostě těch podporovatelů a všech jako dalších nějakých lidí, kterou jsme mohli použít a ještě jsme se ujistili toho člověka, my jsme vlastně neskontrolovali, jak moc oni se dobře s tím Ondřejem znají, takže my jsme rozeslali video s adresy, kterou jsme vytvořili Ondřej Vetchý zavináč centrum CZ nebo něco takového a teď to došlo do schránek i lidí, kteří nečekali, že se budou koukat na Ondřeje Vetchý, o kterým bude radit, koho mají volit a zautočili okamžitě obratem na činoherák, který mu spadnul web a Uh, Ondřej Vetchý osobně přijel, vypadal, že mě zabije, jakoby, jo, prostě, ale tak to najednou prostě jako nějaký takovýhle fouzovkách fakapy se dějou. A myslím, že na rozdíl od jiných voleb, ta prezidentská volba, tam jsou dva kandidáti, stojí proti sobě a teď celá republika se postupně rozděluje na ty dva tábory, čili ten kandidát má nějaký lidi v Ostravě, třeba pokud je z Prahy hrozně daleko, nebo jestli je prostě z Ostravy, tak nevidí, co se děje jako ve, v nějakých uh, podporovatelských odnožích někde v Plzni a ty lidi si tam začnou dělat, jakoby, co chtějí. To myslím, že Martin umí dobře popsat, jakoby, co, co pak se jako vlastně děje. Jo? to, že to ty uh, podporovatele třeba přepálí a ten štáb vůbec o tom neví ani no? nemá na něm žádnou kontrolu nad těma podporovatelů. Co se dělo? No ono, jednak je potřeba říct, že to byla první volba, jo? čili ta společnost jako na to, jako dneska už máme dvě za sebou, už jsme si to zažili, jako yes. myslím, že ty lidi už jsou trochu opatrnější, imunější i vůči tomu tlaku a taku těch kampaní, takže to vnímání dneska je trochu jiný, než než bylo tehdy, ale to si myslím, že třeba pak se k tomu i dostaneme, jo? že byl docela problém jakoby toho druhého kola vlastně, kdy nám se podařilo vybudit jako silnou tu podporovatelskou základnu, to byl záměr, akorát, že tu už pak neřídíte tím marketingem, takže to, co ty lidi sdělejí svým sousedům, kámošům, jak o tom mluví, to už nemáte pod tou kontrolou, jo? notabene, co pak píšou na sociální sítě, takže tam si myslím, že prostě nastane to, že z toho nadšenectví a z toho jako i pocitu, že teda je nějaká šance, ať už to bylo těsně před tím prvním kolem, nebo pak jako v tom druhém kole, tak ty lidi vlastně můžou zbudit jako na té druhé straně i nějaký už odpor, nebo myslím si, to že v Čechách to takhle no. jako že, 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 že se to přepálí jo, a že prostě ta argumentace, nevolíš Karla v Úzovkách tak jsi jako méně hodnotnej, nebo teď to říkám korektně, jako tam zaznívaly horší samozřejmě výrazy. To, to bylo něco, co my jsme už prostě neuměli zastavit, protože to zase je ta nevýhoda těch podporovatelů, to není říditelná tam, věc. Je, byla tam jedna taková podporovatelská hláška o tom, že že potřeba zatočit s tím plepsem. Že jo? Já myslím, že to trošku parafrazuju, ale. No, bylo to něco ve smyslu, že pleps volí Zemana, že jo? což jako já si to myslím. To to Nechtějí to vědět. <laughs> ne, mě, mě se něco takového vybavuje, ale jenom si to už nejsem. Petr Placák, on to myslel dobře. <laughs> On to myslel dobře. Vlastně mluvil na svý, no, ale to nejde. Je to Nějaký terminus technikus, který ale prostě jako zbuzu, jako i já osobně musím říct, že bych prostě se jako zbožňoval. No, to, to jsou právě to, věci, které nakonec vlastně ten tým už nemá vůbec v ruce, a jak to říkáš správně, ale já si nevzpomínám na to, když ten, když ten Karel Schwarzenberg byl v tom prvním kole vlastně jako pořád v tom luftě, jak jsem říkal na začátku, tak ona nebyla moc kontaktní kampaň, že? A vy jste to nějak nahrazovali nějakou, nějakým jiným druhem osobní komunikace. No, jako byla, byla v míře, v jaký byla možná, když tady ten Karel byl, tak aby tam byl osobně, ale myslím si, že to bylo provázané už s tím začátkem, kdy jsme se snažili, jak David tady zmiňoval, nabrat jako ty podporovatelé, trochu to nabalovat tak, aby ho třeba nahrazovali. Takže na ty výjezdy jezdili lidi, kteří třeba byli známí osobnosti, ale dávali pocit těm potenciálním voličům, že Karla znají osobně, což byla pravda jako u většiny nebo u všech. A měli jsme takový jako ambasadory vlastně, protože jsme věděli, že nemáme, nemáme toho Karla na to, aby jsme ho prostě poslali. Kampaň jako... bez kandidáta, to je jako <laughs> no. velmi inovativní záležitost, to musím říct. Tak to, by, to bylo i v té úvaze prostě nabraty lidi na začátku a trochu vlastně se tam měli i takovýhle jako rozpor maličko s tou marketingovou partou, jako která byla zvyklá a jsou to profíci prostě dělat ty marketingové kampaně, kde jako když sportovec říká, namažte si klouby touhle mastičkou, tak tomu všichni asi věříme tak z 20%, ale když vám říká jako známá osobnost, u který máte pocit, že zná toho kandidáta osobně, že to je, nevím, kvalitní kandidát, dobrý člověk, a tak dál, tak my jsme potom tomhle třeba šli jo, a tam jsme si, to bylo takový moment na začátku už v tom září, kdy jsme se úplně neschodli jako s tou v úzovkách marketingovou odnoží té kampaně, jestli to je nebo není správně. Myslím si, že to správně bylo. Pomohlo nám to prostě tu kampaň vůbec jako dělat nějakou. A kolik teda? jste měli těch aktivistických podporovatelů, respektive těch, těch dobrovolníků? No jako podporovatelů, ne, neříkám teď známé ne, dobrovolníků, ale, kteří jezdili do terénu. Já jo, to ale kouplek. těch, těch lidí, jako který tam byli, bylo kolem nějakých 30 tisíc, jo, který se prostě zaregistrovali do nějaké databáze postupně. Samozřejmě nebylo to hned na začátku a tady ty osobnosti, které, dejme tomu, mohli toho Karla nějak nárazovat, byly teď, abych nelhal, ale v řádech jako stovek, nevím, pětset. Třeba, byla, ale... Jedni byli cestáři, to byli jako dobrovolníci, pak... kteří se hlásili a byli cestáři ochotní jsme někam jsme jako až později, ale cestáři byla jako zase úvaha vlastně už k tomu druhému kolu hodně. Uh dostat ty informace jako i do těch regionů. Pamatuju si, že tehdy tam ta výtka jako byla, že, že, vlastně byla slabší ta kampaň jako v regionech, který nevolili přirozeně Karla nebo kde neměl tu podporu. My jsme tam tehdy vyhl, jako udělali jsme velkou rychlou akci, nabrali jsme, já mám pocit, přes tisíc lidí, který prostě jediný, co dostali od nás, tak v úzovkách bylo pár korun na vlak a měli za úkol prostě jet vlakem od nádražky k nádražce a chodit po vesnicích a koho potkají tomu, říct něco o Karlovi, dostali čepice dostali nějaký tablety, aby o tom psali reportáže a my jsme je mohli pak replikovat. Právě, ještě, že v tom bylo strašně moc entuziasmu, to, že ta kampaň byla entuziastická. <kly> Dotaz. Dneska je to přece jenom jako deset let a dneska ty sítě jsou jako úplně všude. Jaká byla před těmi deseti lety vlastně síla těch sociálních sítí. Já vím, že po roce 2010, po těch volbách, jako zrůstala, zejména jako pokud šlo o Facebook a tak, ale asi s dnešním, dnešním to bylo naprosto neporovnatelný. já mám takovou jenom, já si pamatuju historku, David dělal jako hodně ty sociální sítě, tak on to pak jako vysvětlí, ale jenom si pamatuju, že jsme někam jeli autem, už nevím, v rámci té kampaně, tak jsme tam seděli, měli jsme nějakou informaci, kterou jsme potřebovali dostat do veřejného prostoru a přirozeně Marek Pražák, který se staral o PR, tak řešil, jestli to pustíme tomuhle médiu, tam tomu médiu, komu to dáme jako prvnímu. A David tam tehdy seděl, a říkal, no jo, ale teď já doufám, že to nevadí, já jako možná spletu ty čísla. A říkal, ale Lidovky čte 60 tisíc a my máme na Facebooku 250 tisíc lidí, tak proč to vůbec budeme dávat nějakému médiu? Myslím, že to jako bylo v začátku, ale, ale že se to podařilo tam jako nabalit, no, tu sílu. To myslím, že se jakoby, jak Karlu Schwarzenbergovi jeho osobností, tak naším nějakým úsilím povedlo, že jsme na těch sociálních sítích byli násobně silnější v podstatě i než třeba jakoby ta Zemanova kampaň tam Nevím, jestli oni s tím třeba vůbec nepočítali, my jsme v nějaký moment fakt měli asi 100 tisíc nebo 150 tisíc. z Tehdy to bylo zalajkovaných lidí, kteří sledovali tu stránku, ten Facebook ještě nebyl tak komerční jako je dneska, takže když se tam něco pověsilo, tak on to většině těm lidem ukázal. My jsme se tehdy rozhodli použít Twitter, který byl hodně jakoby tady takový minoritní, Absolut, minoritní to a pamatuju si, že někde před prvním kolem Karel Schwarzenberg měl 10 000 lidí, na Twitteru, který ho sledovali a vzhledem k tomu, jak minoritní ten Twitter byl, to byly docela vlastně influencři ty lidi, co to byla jako vy, vyselektovaná skupina lidí. Nevíme, jestli zatím nestálo mnoho ještě dalšího, ale myslím, si, že přes ten Twitter třeba novinářům se nám ho podařilo dobře toho Karla představit, ale že jsme bylo... tam postupně dávali jednotlivý takový jeho postoje, Určitě no. A to byl jako opravdový kníže nebo falešný kníže, to co teď myslíš? Falešný kníže, nevíme, kdo to dělá. Ne, já, já si myslím, že falešný kníže, což jenom aby věděli případně posluchači, jako legendární, já nevím, že ještě existuje, nebo jestli, existuje. je výborný jestli, furt. Pořád furt furt je výborný. Může, jako falešný účet knížete Švácenberka, nesmírně vtipnej. Tak já jsem si vždycky myslel, že to musel dělat někdo jako z kampaně, někdo, kdo má k tomu knížeti blízko. Jestli to je, někdo stop. nebo jako když může. tak máme, Uči. jako jizkaz, my máme ještě cenu lupu nějak Křiša, jo, on křišťa... jsme za to jako převzali my, ale tweet roku, máme u sebe. Tweet roku takže... to vyhrálo. Tweet to roku. jsem taky vyhrál. No. A my <laughs> máme za no, uh, oficiálního Karla a máme v kanceláři i toho falešního a jestli ten falešný to teď poslouchá, tak ať se nám potají ozveme mu rádi toho to ocenění předáme to. Jako chodem, jenom krátká odbočka, to, byla ta anketa, o který mluvíš, to bylo první a poslední vydání, bylo v roce 2013, jako v té volby, a mělo to pozoruhodný vítěze, a jsem jako skromně připomněl, že jsem to byl já, byli jste to vy, a pak tam byly jako tři objevy roku. A to byl Martin Veselovský, Robert Záruba, a pozor, Andrej Babiš, který si tam tehdy tu cenu normálně přijel osobně převzít. Všichni na to čuměli jak puci a já jsem tehdy pochopil, že on bude v té politice opravdu úspěšný. Jo, přines šek za na velikánský peníze pro nějaký domov s Jurajde. jedna anketa. Dobrý, zpět, zpátky. Pojďme se dostat k tomu, Kdy vám začalo být jasný, že se, že to první kolo uděláte, respektive, že postoupíte do druhého kola? Bylo to těsně, to, protože první kolo bylo vlastně ve velmi podobném datu, jako je letos, byla to první půlka ledna, před, první, před půlkou ledna rozhodně. No. Kdy vám to bylo jasný, že, že to bude? Nebo vás, jako neříkejte mi, že vás překvapilo... Nebo já moc nevěřím Vědro tomu. Jindro, to nebylo jasný dokonce. Bylo... Ani, ani ten den té volby? Ne, dávalo to určitou naději, ale ten výsledek byl absolutní překvapení pro všechny zúčastněný. Takový výsledek v to nikdo nedoufal, protože i, i v optimisti, myslím, že jo? Je to tak, Davide? To bylo velikánský překvapení a ta euforie, která z toho vznikla, byla tak rozřívená až z toho vznikla jedna taková trochu kritická situace v, tý, v, tom divadle Archa. To si žádný marketer na světě nikdy nepřeje, aby se v politické kampani lidi rozhodli, že budou zpívat hymnu. No, to, to, byl moment, jako kdy teda teď jsme trochu přeskočili, kdy jsme začali věřit, ale když jsme přeskočili k tomuhle, tak... To byl moment, kdy mě zamrazilo kůž kvůli tomu druhému kolu, což bylo asi tak tři minuty po nějakém finálním oznámení těch výsledků, že se v té arši začala zpívat ta hymna, což byla nějaká jako opravdu autentická situace. Ale takový to jako rouhání se jsme tom, v tom maličko cítili. No. To, to byla další věc, kterou jsme neuměli zastavit. Měli jsme nějaký indicie, jako by ta uh, divoká amnestie, která proběhla z ničeho nic. Klauzová, Klauzová. Hledná. A pak nějaký zprávy z proti štábu toho Zemanova, že jsou tam jako překvapení a začali mluvit hodně negativně o Pražácích, protože ta Praha byla jakoby v tom silný prvek. Tak jsme měli indicie, že asi jakoby i ostatní mají nějaký jakoby pocity, že by to mohlo do, do, dopadnout, ale ne, nikdy jsme si netroufli jako si říkat, máme to jistý, opravdu jsme byli nervózní až do toho vyhlášení těch výsledků. Ale do Martin, vrať se k tomu, kdy to začalo být nadějný. To furt hledám v hlavě. Hledáš to v hlavě. <laughs> by se konaly 11. a 12. No. ledna 2013, takže vlastně ten čas byl ještě kratší než letos, o asi o dva dny, bylo hrozně málo času na to. No, jako nám, ještě možná se vrátím, já mám pocit, že to ještě bylo před Vánocema. Je tady scénka jakoby se sásk, sáskovýma kurzama, teda, tak těma bych si pomohl. Jo. No, no, no. To, <laughs> Nevím, tak to nevadí snad, když to... to Můžeme říct jo. popravdě, ne? My jsme nějak odhalili prostě, že vlastně jako v té době taky asi jak ty volby byly jako čerství, tak ty sázky na ty kandidáty byly dost evidentně jako nízký. Málo lidí sázelo, takže ten v objem těch peněz, který jako se do toho dával, byl malý. A jsem zkusil jakou věc, jako že jsme právě byli nešťastní z toho, že furt jako ty lidi nedostávají tu informaci, že je šance, že by ten Karel teda mohl jako postoupit do toho druhého kola tak jsme vyrazili vsadit. Jo? A teď doufám, že to není nějaký nezákonný, teda, ale vyrazili ne, jsme vsadit. <laughs> Z toho důvodu, že když jsme jako v jeden moment objeli, rozjeli jsme se na 10 sáskových kanceláří a vsadili jsme 5000 korun při nějakém kurzu tehdy Karlově teď bych jako lhal, ale možná to bylo 1 15 nebo 30 nebo nevím, prostě ten kurz byl samozřejmě velmi nízký. 20. Tak ty bookmakři jako velmi tím. rychle zareagovali a ten kurz jako stáhli <laughs> dolů. Že jo? A Marek Pražák tehdy dokázal tohle dostat do médií a to já si teda, jako abych se neplet, ale mám pocit, že to bylo ještě před Vánocem a čímž jsme si řekli na ty Vánoce těm lidem pošlem domů zprávu k těm večeřím, obědům, rodinejím, že šance nějaká je. Jo. A myslím si, že jako to byl třeba pro nás takový moment, kdy jsme si řekli, je šance, ale furt jsme na byli YouTubeu v dimenzích jako 9-10 My máme týden do prvního kola voleb, takže když to teď doporučil těm týmům, no, tak, tak Andrej Babiš už to nestihne vsadit si ve všech <sadí> jako sázkovech oni, oni taky, když to někdo přepálí a sadí moc, tak oni to zastaví, ty sásky, takže já na, myslím, na že to se dá. Na YouTube se dá najít video Sázíme na Karla. To tam ještě je. Sázíme na Karla, tehdy jsme s tou udělali takový malý virál a trochu jsme strhli i ty podporovatele, že si všichni na toho Karla šli potom vsadit a tím ten kurz vlastně se srovnal a i mediální odezva byla taková, že Karel dotahuje vlastně jakoby Fischera ze Zemanem. No ale první kolo proběhlo a najednou bylo jasný, jaký je výsledek. Um. – Ten bych možná, já bych ho možná řekl, jestli můžu. – Prosím každý tě, si řekni to. – ta. no, no, no. Tak to první kolo mělo výsledek Inženýr Zeman Miloš, 1 245 848 hlasů. Schwarzenberg Karel na druhém místě, 1 204 195 hlasů, takže rozdíl minimální, vlastně jako téměř, téměř žádný. Pak byl Jan Fischer, měl 841 000 hlasů. Jiří Dinsdmír 829 300 hlasů, pak už to šlo jako k dobnějším, jako fans. A i když ten pak asi hrál ještě dost důležitou tyhle ty hlasy vůbec. Přemysl Sobotka mimochodem 126 2,46 jediní koho pojazil, byla Jana Bobošíková. No a v tom okamžiku, kdy bylo vidět, že ten rozdíl je tak malý, tak, tak vznikla najednou teprve ta euforie z té šance že je to možný vyhrát, což vlastně nikdo v tom týmu nečekal. A nečekal to ani Karel, ani lidi, kteří na tom denodenně vyšívali. A, a, najednou to bylo možný. Ta euforie byla strašně silná, ale taky obrovsky se změnila atmosféra v zemi. Najednou se to rozpolarizovalo a čekalo se, co řeknou ty, ty kteří odpadli, kteří se do prvního kola nedostali. Především Jan Fischer, ale i někteří ostatní, komu dají ty svoje hlasy, komu doporučí těm svým voličům, aby, aby ty hlasy dali. A začala ta práce na podporovatelích, jako takový nejsilnější komunikaci, protože, jak ty sítě, jak ty říkáš, ještě byly trochu v plenkách, tak vlastně to, co fungovalo na lidi, bylo, že jim nějaká autorita řekla, že tohohle člověka by si přála nebo váží si ho, nebo něco podobného. A začala neuvěřitelně silná vlna získávání podporovatelů, kteří se vyjadřovali v médiích, ale i na těch sítích, i všude možně jinde. To byl plán, to byla promyšlená práce. Myslím, že jako my ještě před touhle situací se si fakt řekl, že bychom chtěli zkusit to, že by v Čechách nebo v České republice se poprvé zdařilo ty lidi vlastně zlomit k tomu, aby se nebáli to říct jako koho dovolit, jo? že jsme nebo já to nevím úplně přesně, ale tak si to tak představu, že v Americe je to jako občas, když tam člověk je, tak vidíte v na těch autech a, a, a tak dále. Jo. <laughs> Tak to byla nějaká ambice, nevěřili jsme jako, že se nám to podaří takhle, ale jedna ambice byla jako vlastně u těch uvozovkách obyčejných lidí nebo běžných občanů, aby se to nebáli říkat. A já mám teda pocit, že se to maličko, možná David řekne, ale podařilo přenést i do médií, že to bylo poprvé, kdy ty média se jako minimálně v nějakých názorových jako komentářích byly schopní no, To je strašná chyba, už to nikdy nebude nikdy opakovat. Já vím, co myslíte, to bylo skutečně tehdy popevé, no to nebylo úplně popevé, to no, vlastně něco takového dělo, jakože média v minulosti, třeba Mladá fronta, myslím, jako psala kdysi jako volte pravici a tak, ale tady, že to bylo personalizované ty volby, tak tehdy skutečně vlastně všechny hlavní denníky šly ven jako s endorsementem volte Karla. Jo. A ta reakce, přátelé, já vím, že vám, pro vás to bylo fajn, ale nám ty lidi nadávali od rána do večera. Oni prostě na tuhle tu tradici angloamerickou jako nejsou zvyklí a nechtěli na ní přistupovat a přišlo jim to vlastně od těch médií jako arrogantní, jo, a vlastně myslím, že mezi částí toho čtenářstva nebo toho publika a těma médiama se tehdy jako vytvořila úplně definitivně nějaká jako linie, která, která už se nepodaří, nebo nějaká nějaký problém, který už se nepodařilo vylepšit. Ale je pravda, že jsme to udělali, no. <laughs> že to no, ty média Ale to, co ty ří, popisuješ, je vlastně trochu omyl, protože ty média by měly být vyhraněný politicky. Vlastně... Ale lidi to nechtějí. Mně by se to líbilo, ale lidi to nechtějí. Lidi to takhle nečekají. Ale ty jsi mluvil, Honzo, o tom, že a, a, a si k tomu hovo, jo. Že A tehdy se to tak jako možná čekalo, když to člověk ty hlasy sčítal, tak si říkal, no hele, tak jako... Jasně, sobotka málo, ale jde to jasným směrem. Jiří Dinsbír nemůže přece jako jeho voliči, nemůžou podpořovat Zemana. Jo. Jan Fischer, to je přece vlastně jenom jako druhá strana stejného týmu, nebo jak to říct. Jo. A vy jste s tím museli počítat taky ne. Jakože oni budou ty, kteří podpořejí knížete a že ty voliči tam přejdou celkem přirozeně. No, jako možná jsme doufali, že ty voliči se tak zachovají, ale co udělají ty kandidáti, to bylo naprosto nejasný. My už jsme měli nějaký první kontakt s týmem Táni Fischerový za sebou, kdy jsme se jenom přišli zeptat, jak oni to vidějí, a když budou mít malý preference, jestli třeba, a fakt jsme se ptali, jestli třeba náhodou se nerozhodnou prostě udělat nějaký pozitivní krok směrem k tomu, aby ty volby dobře dopadly. A tehdy z toho byl skandál mediální, že my na ně vytváříme nátlak, prostě mm. a tlačíme k tomu, aby Táňa Fisherová odstoupila, o čemž vůbec na té se nebyla řeč. Takže jsme chápali, že ty ega a teda, ta síla, jako toho přání, tuhle volbu zvítězit, je daleko silnější, než, než to zachovat se racionálně v tom druhém kole. A podpořit toho kandidáta, který vám je nejbližší. Takže to jsme nečekali a taky to tak dopadlo, bohužel. To, já, já jsem se... Musím já, promiň, Martine, řekni to. No, jenom jakože vlastně hned tu noc, jako po tom prvním kole, tak my jsme odjeli, mám pocit, že do Duxu tehdy, tam jsme se zavřeli a už jsme jako jeli nějaký... A jedna věc, jako ono, když se vzalo z těch průzkumů, jako třeba druhá volba těch voličů, jako když se to jako přepočetlo tady na tu tabulku jako těch výsledků, tak to vůbec takhle nebylo. Jo? Že už jako deklarovaný jako druhý kandidát, který ho bych volil, kdyby nebyl můj, tak když se jako čistě matematicky přepočet, tak tam ten rozdíl byl kolem 40 tisíc, což si myslím, že pak i neúplně daleko dopadlo to druhý kolo. Jako, jako neprospěch v, neprospěch, Karla, no, jako hmm. Ve prospěch Zemana. A samozřejmě, jako to doufání bylo, a já si myslím, že samozřejmě, pokud by ty kandidáti, kteří nepostoupili do toho druhého kola, a zase, jako byla to taky nějaká neskušenost s touhletou typem týdle volby. Jo. Si myslím, že třeba ta váha, kterou jako ty lidi přikládali, ty kandidáti přikládali tomu doporučení nebo nedoporučení, byla možná malá. Dneska jako bychom byli asi chytřejší všichni, ale to, že ty nepodpory nebo ty podpory byly buď to vlažný, nebo dokonce žádný, na to mělo vliv, že jako zvrátit se to dalo, ale ten výchozí stav nebyl takový, že to jako automaticky dopadne. Tehdy všechny zajímalo, koho podpoří Jan Fischer. A já jsem se s ním sešel. Kvůli tomu, protože jsme kamarádi. A vlastně jsem se ho přišel zeptat, proč už to neudělal. A viděl jsem velmi unavenýho a částečně zklamanýho člověka, který vlastně byl asi těmi svými lidmi v tom svém týmu přesvědčován o tom, že vyhraje. A zůstalo po té kampani taky hromada dluhů. A ještě už zmíněný Jan Novák byl pravděpodobně příčinou toho, tak já jsem to pochopil, doufám, že mu nekřivdím týhle věci, že ten Honza tu podporu tomu Schwarzenbergovi nedal. No ale jedna věc je nedat jako přímo podporu Schwarzenbergovi, ale druhá věc je, že ty kandidáti často dávali podporu přímo Zemanovi. A to jak ten Fischer, tak ten Vladimír Franz. Že? No ale já na to, že ten, že ten, Novák potom hned skončil v té kanceláři prezidenta Miloše Zemana jako ředitel bezpečnostního odboru. Jo, jo, no jasně, jasně. No, překvapilo vás, že, že fans a afiše vlastně to otočili proti? No, jako překvapilo. No, spíš zklamalo. zklamalo. Překvapilo. A jejich, jejich vysvětlení bylo jaký? Já předpokládám, že jste s nima jednali, že jednali a řekli, podpoříte nás a oni vám na to řekli, co? Myslím, že my dva osobně jsme s nima nejednali, to zase potřeba říct. Takže teď jako bychom se dopouštili nějakých špatných mě, mě ten Odeř řekl, že, no, ale... že se cítí um, uražený, protože ho v té kampani ten Karel nějak napadl. To je, nějak, to je, jako to je jako pravda. Ta byla nějaká antikampaň tehdy proti Já si úplně nepamatuju, čím. byl přesvědčený, že jsme za ní stáli my, jako, což nebyla pravda. Ano, ale... ano. Bylo to nějaká taková jako přenesená, přenesená no, vina. To byla nějaká emoce, která v tom byla, pak možná i nějaká pravda. Bylo to každopádně stránka. škoda pro tu kampaň. To je jedna věc. A druhá věc je, já si jsem, jsem tehdy psával takový jako každodenní sloupky pro český rozhlas a těsně potom tom pevním kole jsem psal, že je zvláštní, že ta kampaně je jako vlastně hrozně férová na poměry. Jo. A to jsem nevěděl, co se stane to v tom. Kdy. Co? To bylo kdy? No to bylo po prvním kole. Jo, jo. To první kole. Myslím, že první kolo bylo ještě jako jo. relativně férový. Jo. Zlejména teda jako v tom, když si řekneme, co přišlo poté. Jo. A já si pamatuju takovou tu větu, určitě znáte ten film, uh, hledá se prezident Dikajo, Šalcenberg vychází a říká, jdeme do střetu s národním socialismem. Kdy tuší, jako co všechno to na něj jako poletí. Byste věděli, co všechno, nebo tušili vůbec, co všechno ta Zemanová kampaň je schopná proti knížeti vytáhnout? My jsme měli jako x různých indicí, který chodili zvenku. A vlastně, když jsme se o tom tady cestou sem bavili, tak jsme si říkali, že jsme ty handicapy v té první části kampaní dobře odkomunikovali, že už pak vlastně nešlo na Karla vytahovat, protože všichni věděli a nebylo to nic, co by škodilo, ale to, že mu může být vyčítáno, že má nějak blízko k Rakousko národu a že má něco společného no, sudecký Němce, to, se, se sudeckýma v Němcema. Kampani, no. To nám ani z výzkumu ne, nevylejzalo, čili my jsme ho tohohle vlastně handicapu ne, nezbavovali a Začalo to být docela jakoby jasným, že nám přišel třeba e-mail z nějaký anonymní adresy nebo evidentně vytvořený e-mail. Dobrý den, jsem tady recepční v reklamní agentuře, skenují se tady nacistické uniformy ale lepí se to na nějaký jako obrázky rodiny Karla Schwarzenberka. Chci vás varovat, ale nemůžu vám říct, odkud jsem, jak se jmenuju a která je to jako agentura. Takže jsme jako měli tuhle zprávu, tak jsme s tím došli do hospodářských novin a Říkali jsme, tady máme teda jako varování, že evidentně se to na nás chystá. Myslím, že ty hospodářky nám řekly, OK, my to jako zveřejníme, ale vy se potom musíte podepsat, že jste to přinesli. A v ten moment bylo velký dilema, jestli my s tímhle, jestli se můžeme takhle vlastně hmm. jako odkopat, když, co když je to nějaká léčka, že jo? Pak my budeme prostě celá ta naše kampaň bude za blbce, jsme jako paranoidní a vymýšlíme si nějaký nějaký takovýhle témata, no a to se pak objevilo. No a pak na to došlo a nemusel to být ani nějaký lepený obrázky, stačilo, když Přišla Lívia Klauzová a řekla něco podobného. Jo, myslím, že to bylo daleko údernější než nějaký řetězový No medie. Tam ta role jako byla docela zajímavá, no? to nebyla jenom Lívě, to byl i Václav Klaus Mladší. Cela, celá Cela rodina. celá rodina. Celá rodina. Celá rodina. rodina, no. Celá rodina to bylo. no, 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 tak to byl ten vztek, no. na ten havlismus, jo. Ta, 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 ta v zásadě až nenávistná potřeba pomstít se za to, že jsem ten druhý v řadě. Jasně, a já si právě říkám, jestli se to vlastně nedalo čekat, jo. A pro mě je jeden z nej, jako okamžiků té kampaně roku 2013 moment, kdy Václav Mojavec zvedne v debatě s Milošem Zemanem a Karlem Šavecem na najednou vodnikut, z mého pohledu vodnikut, téma Benešových dekretů. Jo. Vy máte teorii, jak se, jak se, to stalo? Protože přesně jak jako říká David, jo, do té doby, to jako občas někdo bylo, ale jako vlastně to bylo deset let po té šílené kampani, je to naše vlastně, to naše chalupa, na které si, si, namlátila od SK Hubu, že jo, v souboji ze Špidlou v roce 2002. A jako deset let, jako by to vlastně neexistovalo. A teď najednou to jako vyjelo znova, jo. Kde se vzala větavo, nebo kde se tam vzali ty Benešovy dekety a tohle no, jako tohleto od... němectví a tak? Já, já fakt nevím, jako proč se tam vzala. Že se vzala prakticky tak, že je údajně spousta dotazů od diváků. To se ještě nějak pamatuju, že to ten ano, Václav jako to, to řekl, že, jako... Jako, že to je dotazy diváků, proto se na to ptám. Ale proč se to stalo, fakt jako? Tak ta netroufám. Otázka, – Ta otázka mě přijde podezřelá do dneška. Já jsem tenkrát měl takový pocit, že Miloš Zeman v té debatě, která byla na, na té české televize moderovaná Václavem Moravcem, tak, tak to vypadalo, že ten Miloš Zeman čeká že je na ní perfektně připravený, že má pod otázky další a že vlastně jako pookřál v té debatě najednou, když když navíc ta otázka byla formulovaná co by kdyby. Pane ministře, vaše odpověď, ať jsem jednak dnes mimořádně přátelsky naladěn, mě přece jenom nabudila k jistému protiútoku, ale samozřejmě, když pan Morevec dovolí bude poctivé, abyste na tento protiútok odpověděl. Je pravda, jak sám uvádíte ve svém autorizovaném životopise, že jste radil Václavu Havlovi, aby se omluvil sudeckým Němcům? Otázka číslo jedna. Otázka číslo dvě. Je pravda, co tvrdí váš neautorizovaný životopisec, abych byl objektivní, v nakladatelství Profil ve Vídni? Že jste se vyjádřil, že sudetským Němcům je třeba vrátit jak občanství, tak majetek. Jo, jak, jak byste se zachoval, kdyby byla na stole úvaha o zrušení benešových dekretů? Kdyby? Jasně, jasně, ten Zeman, jako tam tam vidět, to se může podívat jako dneska jako každý pořád na YouTube, kde ten Zeman jako fakt popřává. Ale jste měli děl... přípravu nějakou předtím. Ale, ale jak je možné, že ten kníže v tu chvíli vší úctě neřekne, k Benešovi dekrety jsou 60 let, nebo kolik to tehdy bylo, 75 let stará záležitost, 65 let stará záležitost, vůbec nemá smysl o tom se bavit na zdar hotovo a, a proč se do Miloši, toho nechal vtáhnout dýdž... a vyprávět o tom, že, že, prostě, že, že by Beneš skončil v hágu. No, – Nebo, nebo říct jako... Miloši, když ty jsi sám říkal, že Benešovi dekrety jsou vyhaslí. Jo jako on ten začátek byl jako o zruši, nebo podepsání zrušení Benešových dekretů jestli si to správně pamatuju to ještě jako bylo dobrý ale pak ho tam jako dotáhl ten Miloš Zeman prostě to bylo jako bravurní já jsem to přesně takhle viděl povokřál měl prostě ty tři otázky připravený ty na Karla jako pustil a myslím že to byla prostě spíš jako opravdu chyba že to ne, jako, že to nemělo nemělo chyba, no, chyba knížete no no dej, ty se to jako říkáš špatně ale že, tým, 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 že se no. dobře připravoval na debaty ten tým to jo, s ním trávil jako, spoustu času spoustu, no. Pravda je, že jsme se párkrát dostali do momentu, kdy on řekl, já ale budu říkat, co si jako myslím tohle. Ten prostě. Ten to to slyšet politický marketer. to, ale prostě takový kandidát. No, ale tohle... zároveň si myslím, že možná jako i my jsme maličko třeba měli teď jako tu Samozřejmě ta nešťastná věta o tom, že by teda Beneš byl dneska souzený v Hágu, to, no. to byla, myslím si, že ta, ten jako úder na tu komoru, jo, že to ještě ty Benešovy rekryty se daly ještě z toho jako v úzovkách vybruslit, ale, ale Myslím si trochu, že co se týkalo třeba těch Benešových rekretů, tak jako i jsme měli pocit, že ta společnost se už posunula třeba od té od ne. úplný jako ne, ne, nesnášenosti. Ano, já bych k tomu ještě dodal jednu maličkost, že, nebo možná, že ne maličkost, právě důležitou věc, že ta Karlova osobnost vlastně jako nesnese něco potlačovat nebo neříct, nebo říct to jinak, než se to opravdu myslí. To znamená, že kampaně nekampaně já budu říkat pravdu to to, co, o čem jsem přezvědčený. To, to je, to je... je ale promiň, to je doslovné, jako, to, to je prostě naplnění definice k samotného knížete Schwarzenberka skvělý prezident na hovno kandidát, no, jak Děkuji ti, že... že jsi potvrdil <laughs> tu no, moji ideu. <laughs> v začátku kampaně proběhla to si teď jsem si vzpomněl scénka, kdy Pavel Bem vystoupal na Mount Everest a Karel Schwarzenberg osobně prostě se nachystal, že mu veřejně pogratuluji jako minister zahraničních věcí debata tam ve štábu byla, jestli jakoby, protože ta popularita Pavla Béma byla relativně nízká v ten okamžik. Jest, jest, jestli to jako je dobrý moment a Karel Schwarzenberg říkal, no ale je to český občan a dokázal takovouhle věc, já mu musím pogratulovat to, prostě já nejsem soudce, a mám tu povinnost prostě pogratulovat českému občanu a bylo a... to jako já jenom dodám tak, že, že promiň, já jenom dodám to, že, že při našich četných debatách, kdy se vyjednávala česko-německá deklarace třeba, a kdy Karel byl opravdu velmi důležitou součástí toho vyjednávání, tak, tak jsme o tom jako sáhodlouze diskutovali. A on jenom zopakoval to, co říkal už před lety. To znamená, že vlastně ano, on na to má hotový názor a nebude se nikomu podbízet. Dobře. Jasně, ještě to mohla být situace v tom studiu. Nicméně bylo jasné, že ty dva týdny do toho druhého kola se ponesou v tomhle tónu, nebo ten záběr té kampaně se ponese v tónu eh, kníže Schwarzenberg, německý, že jo, aristokrat nebo jakouský, chce prodat republiku eh, sudeckým Němcům. Připojila... Vrátit třem milionům, jak Vrátit to bylo v tom týber, Přesně ten... tak. Připojila se k tomu Lívie Klauzová a celá rodina Klauzů. Kampaň Miloše Zemana vytáhla od Adama B. Bartoše paranoidní stoje o tom, že na hradě, který patří manželce knížete Schwarzenberka, jsou do dneška hákový kříže, prostě je úplný že nesmysl. A jako dalo se vlastně ale té atmosféře, kdy to bylo nastavené to téma, jako je Karel Schwarzenberg vlastně jako dobrý Čech nějak bránit? Nebo co jste v tu chvíli jako vidli? Vy jste podle mě museli vědět, jako, že jste v trablu, ne? Jako v velkým... no samozřejmě, jako, že ten, to už prostě je, špatně, když jenom reagujete. Že? Jo, jo? No. to, to prostě je, to je, strašně těžký. Já si myslím, že trochu tady musíme se sebe kriticky říct, že jako před tím druhým kolem my jsme, jako kdybychom to dělali dneska znova, což bychom nedělali teda, ale kdybychom dělali, tak bychom určitě připravili třeba vlastně jako paralelní štáb, který se zabývá jenom tím druhým kolem a pracuje na něm už jako, nevím, měsíc předem, jo, hmm. což nebyl náš případ, nebyl náš případ, ono samozřejmě i ty limity finanční a všechno jako neumožňují být úplně rozšafnej v tom, ale to si myslím, že je ten jako základ toho, kde vznikne to, že potom jako předběhne ten protikandidát vás a vy jenom reagujete prostě na to, co, co udělá. A tohle samozřejmě byl velký zásah. Jako to, ne? Že ne? Myslíte, že to byl, byla ta nejdůležitější příčina toho, proč potom ten Miloš získal tu převahu? Já si myslím, že ještě je otázka, jestli s tím vůbec něco lze dělat, protože na, na ty pomluvy můžete leda reagovat, že jo, a Nevymažete Problém vlastně je, že a teď nevíme, kdo tuhle kampaň celou vedl tu negativní, ale dost pravděpodobně ten štáb druhý to zatím stál. My jsme tohle nemohli, my jsme nemohli škodit tomu jako Miloši Zemanovi. A v těch, když se podíváte do Spojených států v Mexiku, tam jeden kandidát vyhrál prezidentský volby tím, že nakoupil tomu protikandidátovi falešný podporovatele a pak to na něj prásknul, že má falešný podporovatele a tím ho sejmul a ty volby vyhrál a ještě se k tomu přiznal a byl jako za, Kinga, jako jak mu to naložil. A my jsme, Karel, tohle z toho vlastně jako na začátku v dohodě s náma řekl, že do žádný župy nepolezeme a nebudeme dělat takovouhle negaci. Ale na konci vlastně, když se blíží to druhý kolo, tak už ty voliči jsou rozhodnutý a máte nějakou část, která je nejistá, jestli tam dorazí nebo ne. A spíše je pravděpodobnější, že ji odradíte, aby tam k těm volbám ne, nešla, jakoby, než, než že byste si je přimknuli ke k sobě, že stejně k vám úplně neinklinuje. A v tom je právě ten rozdíl té kampaně, která je defenzivní a kampaně, která je ofenzivní. Ta ofenzivní kampaň může i lhát a donutí toho proti kandidáta, aby se bránil. Ale vlastně tam platí to pravidlo, že kdo něco dementuje, tak je dement. Takže se dostává do, do, do situace, kdy furt něco brání a vypadá trošku jako zahnaný do kouta, i v případě, že to, co ho očerňuje, v rámci té kampaně ale bylo pár takových dobrodružných momentů, který stojí za zaznamenání. Jakože ty mikrofony třeba, pamatuješ si to, Martine? Já, já si na to pamatuju matně. No, my jsme, jako musím říct, Dlouhou dobu jsme si mysleli, že to trochu jako je nadsazený ten pocit, ale my jsme během té kampaně jako se dostali i do situací, kdy vlastně asi trochu díky tomu, že Karel Schwarzenberg byl ministrem zahraničí, měl teda ochranku samozřejmě z tohohle titulu, tak se odhalilo prostě, že máme napíchnutý telefony, že máme napíchnutý maily. Kým? Dokonce, No, to my nemáme úplně jasně tu informaci, ale samozřejmě ta logika vedla, že to nebo zaváděla k myšlence, že to jde od někud jako z Ruska. Když to, já vím, že to teď zní nadneseně, no, ale osobně v nějakou chvíli, já nevím, jak je to dlouho, dva roky zpátky, když se objevila kauza v Vrbětice, Což bylo v roce 2014, takže rok jako po této volbě, nebo rok a něco po této volbě, tak jsem si vlastně řekl, možná jsme se tehdy úplně jako tolik nemýlili, nebo respektive ta, ta ochranka. A vy jste se tom, pak stěhovali kvůli tomu, že. A my jsme se museli stěhovat, museli jsme se přestěhovat z kanceláře do jiné kanceláře, protože prostě ta, ta bezpečnost. No z jiný, tam prostě z byla ne z jiné lokality na druhou, aby to nebylo jako, no, že z, ne, z ne, kdeří nevedle, do... ne, ne od dveře vedle, ale opravdu z jednoho domu do úplně jiného domu na jiném místě. No. No pak se taky telefonovalo trošku složitějíc a, a vlastně komunikace byla komplikovaná. Měli jsme dva mobily, aby jsme zabránili těm odposlechům. Měli jsme plechové krabičky, do kterých jsme ty mobily dávali, když jsme se potřebovali poradit, aby ty informace neunikaly. A šumítka. Byl to trochu jiný, život než potom. A trochu jsme to neuměli, takže jsme si vždycky zavolali hloupě z toho v nenapíchnutého mobilu někomu na ten napíchnutý, takže jsme je pak museli zase všichni vyměnit, protože to se nedalo udělat jinak, tak spotřeba, ale byly to tak levný, jako co byly za korunu tehdy. A nějaký výhrušky jste dostávali anonymní třeba? Jako mailem jo, ale nikdy jsme to asi nevnímali, nebo nebylo to nikdy vyhodnocený, takže by třeba jako vůči tomuhle Já se... ta policie nějak jako konala. Ale Já nevím. si pamatuju, že jsem dostal výhružný mail, kde bylo sepsané, co jsme všechno češi provedli na začátku století 1918 19 na transsibirský magistrály, když jsme jako okupovali Rusko tehdy a byl takový výhružný prostě e-mail, že co si to jako dovolujeme a že Karel Schwarzenberg, jaká zlá postava to je, co, co tohle. A tak Základ ten... československé státnosti pod drobnohledem kritiky. <laughs> jsem na ten e-mail tehdy odpověděl a víte, že V.I. Lenin byl Černoch, jako by prostě jenom tak, uh, jako že to nemělo smysl nějak racionálně s tím člověkem Mluvit a pak jsem si přečetl ten e-mail ještě jednou, a on měl dole podpis a tam byl mobil, Vodafone, prostě český mobil, tak mě trochu zamrazilo, že si píšu s někým tady a ne z Ruskem. My jsme třeba na ty e-maily, jako to začalo, ty e-maily, že jsme s tím, že my jsme teda e-mailů měli asi deset, jo, pak jsme se v tom ztráceli, no, protože no, jsme no. Furt zakládali nový, aby to no. právě zase to. My jsme si s Markem Vocelem tehdy, jenom já s ním, jsme si vyměnili nějakou informaci tím mailem. Nikdo jiný o tom nevěděl, jenom my dva. A Zeman v 6 večer pouštěli na impulzu nějaký jeho rozhovor, nebo plácnu teď v 6 večer. Jo. A já to jako poslouchám a na konci řekli, a tento rozhovor byl přetočen dneska v poledne, protože Miloš Zeman do nějaký jiný debaty a něco. A já si říkám, ale on nemohl jako teda v jednu vědět tu informaci, kterou... A on ji tam jako zmínil a on ji tam jako použil prostě v tom, v tom, jako rozhovoru na tom impulzu, akorát, že to točil v jednu. A my jsme si tu, jako tu informaci moc nemohl dostat prostě v tu jednu hodinu. Ona byla v těch šest už sice známá ale on ní použil už tu jednu, kdy jsme to věděli jenom my s tím ocelem, že jo? takže se říkají ty bláho, tak to je jako znova, že jo? celý zase, takže zase všichni hmm. nový maily a tak no, dále, nebo stenky. Já ještě si tak jako pamatuju, já jsem tehdy byl v těch hospodářských novinách, tak vlastně jsem z toho do kola měl pocit, že ano, že kampaň knížete je jako vlastně v permanentní defenzívě a že jste vlastně jako věděli, že to, že se to jako blíží k dost jasný pojážce, že jste se snažili třeba mobilizovat tím, že, jste, že byly jako takový uniky, jako že podle nějakého průzkumu, nevím, jestli se v té době ještě směli vůbec jako zveřejňovat průzkumy, jako prohrává kníže o sedm, nebo jak to bylo, že to jste, to jste pouštěli do těch médií. Jako ale dá se do... hlas za Karla, tak různý. Jako no to si pak si zeptat dělat. ještě na tu speciálně no. na ten den toho volby. Jo. Ne, ale ty, jako že jsme potřebovali dostat do toho veřejného prostoru, že to není vyhraný, jako to jsme věděli, jo. Jako, hmm. Nebo jestli jako no, no. myslíš tohle, tak jo, to, na tom jsme se dávali záležit, aby právě z té euforie, která byla v prvních dnech, jako že si spočítám, sečtu hlasy Fischera, v, Jasně, v France, prostě Tání Fischerový a tak dál, tak to jsme jako potřebovali těm lidem sdělit, jo, že ten rozdíl jako tam je nějaký, prostě, já myslím, že to bylo i 10 jako bodů, že to vlastně odpovídalo pak tomu výsledku. Jo, že, se s tím jako... že vlastně za celou dobu toho druhého kola nebyla chvíle, kdyby se ten kníže jako reálně přiblížil Zemanové. Je to tak? Myslím si sebe kriticky, že jsme neurvali nějaký téma, který by byl naše, na který by ten Zeman musel reagovat a bránit on nějakou svoji pozici, ale my jsme hodně reagovali na, na ty útoky. A... Tak to Česko tehdy bylo, jako, jako konec konců to v roce 2018 si to zvolilo znova, že Takže jako, a uvidíme, co si zvolí letos. Já si tedy. myslím v tom druhém kole, že to zvítězí ten kandidát, který bude mít připravenou tu útočnou kampaň a bojím se, jak to dopadne. Myslím si taky, akorát, že bohužel prostě, když je slušný člověk, tak útočit nechce. Jo? Vlastně nechce útočit pod pásově a útoky bez podpásovky. Ono to je vlastně vždycky, když upozorňujete na něčí nedostatek, který by mohl hnout veřejným míněním, tak je to vlastně vždycky trochu podpásovka. Karol Schwarzenberg svoji porážku před novináři uznal krátce po 16. hodině. Jeho první poděkování mířilo k jeho příznivcům a volebnímu štábu. Podívejte, bojoval statečně, ale nikdy se nedopustil žít. A nikdy pod páslovek. Pak šel neúspěšný kandidát poděkovat svým příznivcům, kteří ho přišli podpořit přímo do Lucerny. Ti ho odmínili bouřlivým potleskem a svatováctavským chorálem. Děko, že jste tady Já myslím, že čas připomenout, že dneska sedíme v tom našem nahrávacím studiu improvizovaném s Martinem Voňkou a Davidem Gajdečkou, kteří byli jednimi z hlavních členů týmu volebního týmu Karla Schwarzenberka. Před deseti lety. Před deseti lety, v roce 2013. Ještě jeden okamžik té volby. Jo. Druhý kolo, kníže volí na Dřevíči, nebo tam někde, že v, tam pod Dřevíčí. A jako byl hodí blbě lístek, jo. A já si teď nepamatuju úplně přesně ten slogan, ale bylo to něco jako Karel Tumbe a pomožte Karlovi, to byla finta, jak, jak přitáhnout lidi k volbám, ne? Byl, byl, to, byl to takovýhle take. Tak teď nevím, jestli máme říct pravdu, nebo Řekněte pravdu, je to po deseti letech. No, no nebyl, bylo to bylo to opravdu prostě jako spontánní situace, která nastala a spíš jako pak byl tady, myslím, že Davidův teda, jako dost geniální nápad s toho udělat kampaň, ale... Hoši ale organizovali se... tiskovku, vy jste byli z, na volit, kareli, no. No, v Čimelicích jste byli. A já jsem byl se štábem v kanceláři a teď ty média najednou měly titulní strany a tam bylo, že prostě Karel tam hodil neplatný hlas. A seděli jsme a říkali jsme si, ještě bude vlastně, ale jako spoustu času, že, do soboty, do, do 14 hodin. Co s tím? A vlastně uh, přišel tenhle nápad. Ona hledá se Karla a to byl virál jako... No. jako by no. prostě ne, pro mě to bylo vtipný, protože já to znám, člověk dělá chyby zvlášť když pod tlakem a, a Karel Schwarzenberg je skvělý myslitel a, a jedinečný člověk, ale že by byl úplně šikovný manuálně to není, jo. on prostě nezručný je a takže mě to přišlo jako normální celkem. Hele, ale a... pozor, Indro, no. ta ta věc s tím, s tím lískem už je takový folklor, ale to co se stalo předtím, to znamená v ten první volební den toho druhého kola vyšel ten slavný inzerát. To jsem chtěl se k tomu dostat. No. ten zevrát v blesku. Kej e, znovu varoval národ před tím, že ho prezident Schwarzenberg zavede přímo do jako no, spáru říše. že? Že vrátí 30 milionům lidí domy a, a zruší dekret. 3 milionům lidí. Ano, Je to ne, stačí. 30, jo, 30 milionů by bylo přímo docela. Jste na to koukali... To asi by ne docela, nebo jako by tušili jste, že něco jako bíde, když jste se to dozvěděli, jako ještě Marek v... Ocel, byla ne. jako indice drobná, já mám pocit, že předvečer toho, než to vyšlo, já teď mám pocit, že ten první vyšel ve čtvrtek teda, a druhý vyšel v pátek, a nebo to bylo pátek a sobotu. Takhle toho, nějak to, těch, bylo. Celé, tak, už to bylo, ano. Ale mám, mám pocit, že už to bylo ve čtvrtek, takže řekněme, ve středu večer byl Marek Vocel uh, někdy v nějakých událostech, komentářích uh, s šéfem kampaně toho týmu jako Miloše Zemaná, kde už se to tak jako poklidu ten moderátor to říkal, tak teď už máte potý kampani, vám končí jakoby ta ta dřina, tak jak se jako cítíte a myslím, že ten dotyčný šéf kampaně, já si teď nespomenu teda na jeho jméno, Miloše Zemana, řekl, no kampaně ještě nekončí jo. a to jako zpětně pak teda, když ve čtyři ráno, že my jsme měli nějaký monitoringy nebo respektive dostávali jsme se k těm médiím hned, jak to šlo, takže někdy ve čtyři v půl ráno jsme to měli v ruce, tak nám to došlo, co tím myslel. No, no mě popad Amok no, teda. vám to jako oznámil tak, já, Možná jako to takový forek trochu byl, no. no nevím, to byl úplně forek, protože já to považuji za, za nepředstavitelnou prasa a volal jsem Pavlu Šafrovi, který byl šef-redaktorem Blesku a nebral jsem si servítky, byl jsem poněkud na a taky expresivní výrazy jsem používal a chudákovi zcela asi neprávem, protože on o tom vážně nevěděl, že ten inzerát v těch novinách vyjde. A zajímavý na tom je, že ten zadavatel, který není úplně no name. To je člověk, ten advokát, který eh, taky studoval s Miroslavem Janstou a, a spolupracoval v, v, s Antonínem Charouzem v různých firmách a tak dále. To znamená, to nebyli lidi, kteří by, je, že by to byl, byl, někdo z ulice, kdo přinese inzerát. Ale že ta věc musela být docela kvalitně a promyšleně připravená dopředu. A že se k něčemu takovému to vydavatelství snížilo, to já považuji za, za věc. Myslíte, že to ovlivnilo ten výsledek? Já si myslím, že by ten... Jako nechme stranou estetickou princi, a... a ob, jasně, to já souhlasím. Nicméně myslím, že tehdy ten výsledek to neovlivnilo už, ne? Že tam už byl ten... My jsme ten, to ten jako stej. řešili z hlediska těch počtů, jako asi kdybychom se bavili o tom, že ten rozdíl byl třeba 50 tisíc jako voličů nebo něco, tak bychom možná tehdy i jako zvažovali nějaké její podání, nevím, tady z, či nějakým soudům, ale ten rozdíl byl, jestli jsem pletu, 450 tisíc. Je to tak, no. Tak to, to, spěch, to si myslím, že nespůsobil tady blesk, jako celých těch 450 tisíc. To byla jako ta kampaň, byla fakt super chytla, já nevím, jestli to bylo 17. ledna, kdy Karel řekl ty dekrety s tím Benešem, a jako správně chytli do momentum prostě, a to bylo jako součet těch dnů. Překvapil vás pak ten výsledek, který byl opravdu jako velmi jasný. Tam to bylo o půl milionu hlasů ve prospěch Zemana. Jako, já myslím, že byste jako neměli úplně celou dobu jako ambici vyhrát. Nebo tu ambici jste měli, ale věděli jste, jak na tom jste, tak to myslím. Ale překvapilo vás jako ten rozdíl přece jenom jako půl milionovej? Mě třeba jako my jsme se fakt dopočetli hned tu první noc po, tým, po tom prvním kole něčemu takovému, mm -hmm. mě jako zklamalo, že jsme s tím nepohnuli. Jo? Jako, mm. To jsem opravdu považoval jako za neúspěch, že, že jako zas pak by to člověku bylo líto, že to bylo jenom třeba o 100 tisíc, a řekl by si to už mohlo klapnout. Jo? Čili vlastně jako tohle na druhou stranu bylo tak jasný, že, že o tom nemuselo no, být to vy... jako pochyb. Jo? Když... Ale zklamalo mě to, že jsme s tím prostě nepohnuli jako vlastně od, tý první, od toho prvního dne toho druhého kola. Když tak? když vytáhnete vy z 6%, na, nevím, kolik to bylo, 20, 24%, 24 toho kandidáta, jako u těch voleb, tak v tom druhém kole trochu trpíte tím pocitem, že byste s tím měl moc hnout, jakoby, že by to mělo jít, ale je otázka, jestli to vůbec šlo. sčítání hlasů sledovali v pražském top hotelu Zemanovi příznivci, členové strany práv občanů Zemanovci, exministři Kavan, David a další, nechyběl lobista Miroslav Šlouf, ani známé osobnosti jako Felix Slováček, Pavel Šporcel nebo zpěvák Daniel Hulka. No, mám obrovskou radost, Kodan Dan Hulka, protože pana inženýra Zemana znám osobně a mám ho rád, takže mám radost jednak z tohoto důvodu a jednak mám radost takzvanou občanskou, protože si myslím, že je to velký vítězství, velká výhra pro Českou republiku, že se prezidentem stal pan inženýr Miloš Zeman. Vítězství Miloše Zemana přivítal na zahraniční cestě v Čile současný prezident Václav Klaus. S dobrým pocitem mohu říci, že prostě jsem hrdý na český národ. Já myslím, že český národ se nenechal zmást neuvěřitelnou mediální protikampaní. A kdybych to chtěl použít na cásku, která u nás tak často běhala, tak já bych řekl, že teď konečně tedy zvítězila ta pravda a láska nad lží a nenávistí. Po té obrovské mobilizaci, když potom se sčítali ty hlasy, a to bylo v Lucerně, dole v Koničku, v té restauraci, tak jak ty čísla naskakovaly, tak to od začátku bylo jasný, že, že, dělali jsme si iluzi všichni, že to ještě velký města dotáhnou a tak, ale Mirek Kalusek chodil a říkal, hele, moc tím nepočítám. A to bylo vlastně zklamání především proto, že to obrovský nasazení a vlastně ta mobilizace obrovského množství lidí, kterým dneska říkáme influencři, ale jsou to nějací jako názoroví vůdci, jsou to lidi, kteří lidi znají, to znamená, mohli být příkladem, že to vlastně nestačilo. A že ta primitivní Zemanová lež měla navrh. No, ale zároveň je potřeba asi dodat, že Karel Schwarzenberg byl tehdy, byť to jako dobře skrýval, jo, tak on byl přece jenom jako místo předseda, mimořádně nepopulární a jako velmi zmateně působící vlády Petra na čase. On dokonce, že on se nějak nezúčastnil toho hlasování o vyslovení nedůvěry vládě, kdy nehlasoval pro svoji vlastní vládu. To jsem si říkal, to je věru zvláštní, to bylo den před kolem, jo, nebo jak to bylo. On jako dokázal asi i díky ty vaší kampani jako vystoupit z té role tohodle jako člena nepopulární vlády a stát se zase jako tím idolem, knížetem Karlem, jo, na který koukali mladý holky fascinovaně, ale asi to mělo nějaký jako limit Koule na noze. Nečasová vláda byla koule na noze, jako samozřejmě je, zásadní. Na jednu stranu je dobrý, že už se to nedá nikdy zjistit, jako, že tu se, ta situace se nemůže opakovat, že v, tom rozpoložení tak si to člověk nemůže ani dokázat, ani vyvrátit, jako, že to tak je, ale e, taky spíš máme ten pocit, že to jakoby nešlo, no, ale říkat to na druhou stranu nám přijde takový ne, jako příliš nekritický vůči nám, třeba to šlo, prostě třeba jako... Já si myslím, že to našla to řeknu za vás. Já si myslím, že to byl jako do jisté míry jako velmi důstojný, pěkný, jako pamětihodný, na to všichni vzpomínáme, souboj. Ještě si myslím, že tam hrály roli vlastně rok po smrti Václava Havla, jako takový to zepětí poslední, to, co jsem tvrdil, nebo jsem plakal v Ostravě, že si, tak to si myslím, že to tak bylo. Ale že vlastně v té situaci, v jaký ta země byla, že to jako moc vlastně vyhrát nešlo. Že to jako McCain taky neprojel z Obamu. To 2000, máš jindru, určitě pravdu, ale z toho vznikl nějaký potenciál, který byl ohromně silný. Jo. To množství těch podporovatelů byla nějaká obrovská platforma, která začala najednou uvažovat politicky. A když to skončilo tou prohrou, tak ta top 09, která měla příležitost uchopit tuhle tu politickou sílu pro minimálně komunikaci politickou svých cílů, protože Karel Schwarzenberg byl pořád jako představitelem té strany, předsedou a to absolutně zmizelo. A zmizelo to vinou té strany, která se mi zdálo, že to vůbec nechce. Že se no. to vlastně trochu bojí. Že je to, jako víš, jak, jak se vždycky v politických stranách lavíruje s tím, hlavně si nepřijmou do strany někoho, kdo nás trochu přeroste. Že by to bylo neuřiditelný. No, já si myslím, že tam hráli jako jo, další věci. Měli jsme o tom speciálně celý díl o zásahu na úřadu vlády v červnu 2013 a o předčasných volbách, které toho rezultovali. A to tam ta, ODA, to, ta topka ještě udala jako 12%. To bylo, co by za to tehdy ODS dala, jo? co by ta topka od té doby za to ještě několikrát dala. A to si myslím, že byl ještě, ještě jako výsledek knížete. Vy jste ale říkali, že už byste tady tak jako padlou mezi řečí, už jako žádnou prezidentskou kampaň nedělali? No, jako spíš ne, asi. Yes. <laughs> jako my jsme tam totiž ještě byla situace, že samozřejmě, jak to takhle rychle přišlo, hned v půl roku na to teda ta pátý nečasový vlády, že jo, mm -hmm. předčasné volby a tak dál, tak je nutno říct, že nás tehdy Karel nějak přirozeně ještě poprosil o nějakou pomoc, jako by s tou teda rychlou kampaní jako potom ono to bylo až 2014. Ne, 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 ne v říjnu, tam... 2013 V říjnu 2013, vžínu. jo. A takže my jsme tam měli ještě takovýhle dozvuky, že samozřejmě, když jako si zažijete, prožijete tohle, tak se vám těžko říká, ne, teď teda nepůjdeme pomoct jako, a tak dále. Takže ještě, ale to už byla spíš taková jako výpomoc, jo. ale mě osobně to jako stačilo asi ty politické. Já tato. mám pocit, že nás vlastně, kdyby jsme mohli těm lidem přehrát pak příští deset let, co ten Zeman, který ho si zvolí, tady bude dělat a co se stane mezi Ruskem a Ukrajinou, možná by váhali, jestli jako volí dobře, možná to něk někteří třeba teď i litujou zpětně, typu, že jo, jako by, že vlastně nepochopili ten princip přímý volby, že se sice v druhém kole urazím a nejdu volit toho, to menší zlo a ne nepřijdu tam a výsledek je jako větší zlo. Ale my jsme si pak řekli, že jako, aby jsme se tady posunuli z toho východu na západ, protože Zeman byl výcho, hodně východní prezident, takže spíš budeme dělat něco a děláme nějaké koncerty naše vlastní, který tu zemi třeba i s napojením na různé mezinárodní hudební hvězdy posouvají někam, někam do světa. že Kejv to byl děláme, skvělej. děláme to, <laughs> Ale pánole, a že to musíme ty... nějak způsobit ještě jako jinýma cestama. Aby My to jsme musíme setali... už vést ke konci, no. a abychom ty naše posluchače chudáky úplně ne, nezmordovali. Přece jenom ta vaše zkušenost je k nezaplacení. A my jsme teď vlastně téměř na konci kampaně před prvním kolem třetí prezidentské volby, myslím přím, přímé prezidentské volby. Když se na to díváte, jak jak to dělají ty jednotlivý týmy, co vám připadá, že vlastně je slabina těch kampaní? Co byste doporučili třeba těm demokratickým kandidátům? Protože vím, že byste asi Andrej Babiše nepreferovali ve své volbě. <laughs> to bychom nepreferovali, to je, to je, to, je, pravda. To je hrozně těžký pro nás, jako, protože my se, já se necítím teda úplně jako Já myslím, že ty kampaně dělají fakt profesionální týmy a že to se i za těch deset let posunulo. A že jako, samozřejmě ze zájmu člověk jako nakouká videa, na, sleduje sociální sítě a tak dále, že to, to, jako, musím říct, že je v tom velký kus profesionality a netroufám si to takhle říct, jako možná spíš pozitivně tady trochu maličko ty rady padly, by připravit se na to druhý kolo, i když to není třeba jistý, ale prostě jako ne, ne, neváhat a připravovat ho už tuhle chvíli, nebo minimálně prostě x dní před tím a mít jako ten záložní tým, skoro bych řekl, jako to je, to je jedna věc. A druhá věc, to asi jako možná dokážou, ale prostě se toho nebát a být trochu ostrejnou. Musí na to být připravený. A teď samozřejmě je hodně variant, kdo v tom druhém kole skončí, minimálně tři asi nejpravděpodobnější, čili je na to potřeba být připraven, a ta příprava je jako vlastně dvojí, protože můžu tam mít dva různí jako, konkurenty. Jako no. Se trvat v té slušnosti a v nějakém... Přesně jsi mě pochopil. Tak spíš bych řekl, že ne. Já jsem se bál, že to řekneš. To znamená, že to ještě může eskalovat docela. No. No, jako musím s velkou pokorou podle mě získat na svůj, nebo musím ty týmy musí získat s velkou pokorou ty, ty voliče těch kandidátů, kteří neuspějí. To je podle mě jeden těžký úkol a myslím, že se to taky musí připravovat teď. A druhý je docela dobře se vymezit vůči tomu proti kandidátovi a dát pozor, aby se člověk nenechal zatáhnout do té defenzívy. No tak to by mohlo být nakonec asi poslední slovo. Takže my vám děkujeme, Martine, Davide, za bezvadní popovídání a vzpomínku na tu zajímavou zkušenost, i když to dobře nedopadlo. Občas to bolelo dneska. Deset let, deset let zmaru. Tak doufejme, že tentokrát to vyjde a že budeme schopni si volit většinově lépe. A že to dopadne tak, že budeme pišní nejenom na tu zemi, ale taky na prezidenta, který je reprezentuje, nebo prezidentku. Nebudeme. Ale to nevadí, pak to máme zase za pět let, to můžeme zkusit znova. Nic, tak já bych se také rozloučil. Přejeme vám šťastnou juku mimochodem u voleb, protože do voleb už se neuslyšíme. Přejeme taky ještě jednou všechno do B do nového roku 2023, který má všechny jako ambice být skutečně nezapomenutelný. Ano, doufejme, že tedy se nevyplní naše černé prognozy a že, že moj, moje skepse bude vystřídána optimismem. Ještě jedna věc, můžete nám psát na podcast zavináč hodnotit nás ve všech aplikacích a to je asi všechno. A posílat tam otázky. A posílat otázky. Já jsem Jindřich Šídlo a já jsem Jan Dobrovský. Podcast Dobrovský a Šídlo pro vás připravuje redakce Magazínu Paměti národa. Budeme rádi, když nás podpoříte jednorázovým nebo pravidelným příspěvkem. Můžete to udělat na stránce magazín.paměťnároda.cz. Děkujeme.